Golden Crown uvádí. Bloodfist. Nechci vám ublížit. Chci jenom to auto. Jen přes mou mrtvolu. Naschledanou, paní Johnsonová. Díky. Ty jsi děsnej, tati. Všechno nejlepší k narozeninám. Nezapomeň, že večer máme rande. A kam půjdem? To je tajemství. Zapni si pás. Ty jsi zase už ukradl auto? Nech toho, jo. Řekl jsem ti, že auta nekradu, jenom je beru zpátky. To je to samý.
To není krádež, protože podle zákona už těm lidem nepatří. Co pak vás ve škole nic neučí? Učí nás, že se nemá krást. Přijdu pozdě do školy, tati. Já vím. Vyříte se omlouvám. Co je to? Co je co? Tohle, tady na rukávě. No, nějaký flek. Nelži, tati, jsi zraněný. Molly, neboj se o mě. Stačí, že se o tebe pořád bojím já. No tak běž. Běž do školy a pak rovnou domů k paní Johnsonové, až skončíš. A nemluv s cizíma lidma. Já vím, tati. Dej mi pusu. Ahoj, tati. Ahoj. Miluju tě. Pěkný auták, že jo? Voní novotu. Má báječná vůně. Představ si přijít o takový auták. To máš, to ti tu nechali. Hele, Karlo, co kdyby jsme tenhle víkend zapálili město? Co ty na to? Jedu na Velikonoce do Las Vegas z Brouku. Ahoj, Denny. Ahoj, Karlo. Ahoj, přišel náš Karate Kid. Cenal jsi mi toho Lincolna? Je venku. Pěkný ksik, Tony. Jo, včera večer v derby na mě vlítla parta předčmoudlej hajzlu a přerazili mi nos. Jednu kartu. Domluv se s Karlou, má pro tebe objednávku na jednoho bavoráka. Zlom vás. Jo, volala ta paní, co hlídá Molly, že se jí udělal špatně. Jo, no to budu muset dneska odejít dřív. Hej, Sale! Uklidni se, Denny, zavolala jsem do agentury pro náhradu. Sehnal jsi někoho? Jen klid, jdi ukrást auto. Díky, Karlo, máš to u mě. Jednou si to vyberu. Promiňte, je tohle parkoviště firmy Franklin Building? Aspoň doufám, jak bych seděl na špatném místě. Hledáte něco? Může vám pomoct? Jsem Denny Holt, posílá mě Sal. Zjistili jsme, že neplatíte splátky, takže bohužel už vám to auto nepatří. Musím vám ho oficiálně zabavit. Je mi líto, ale budu si ho muset vzít. Budu počítat do tří. A doufám, že zmizíte dřív, než řeknu tři. Nechci vám ublížit. Chci jenom to auto. Ah!
Jdu do toho se 4 babkama, kluci. Jo, to beru, díky. Jo, dosej, dos por mi, por favor mi, amigo. Jo, pěkný, amigo. Ahoj, Dani, jak se dáme? Boj. Ahoj, kluci. Vyzved si pro mě toho bavoráka? Jedenku. Jo, fajn. Hele, jak to, že Dani vždycky dostává samý Nobel bouráky, proč co? Proč že Dani vždycky dostává samý Nobel bouráky? No, protože to je jediný parchan široko daleko, který je přiveze zpátky v celku. Ježišmarja, Žurže, ty mě bereš u huby. No, tak už jsem pryč. Ukaž to. Dani, vem židli a posaď se k nám, dělej. Pro něco k jídlu. Tak mi přines to, co obvykle. Tak dělej. Hele, Dani, půjdeš s náma večer do derby? Dani už má program. Vody s tím sráčem nevidím na značku. Divný cigarety. Ty Marty, představ si. Číslo tohodle autáku nesouhlasí s tím na objednávce. Kdo kouří tohle svinstvo? Posloucháš vůbec, co ti říkám? Jo, tabulky mají souhlasit. Nespěš, Karla zvorala objednávku. Počkej, až jí povím, co jsi říkal. No, tak já vím, jiný chtěli jíst. Dělejte. Ne. Lupení. Hej, první karty. Ty už jdeš? Jdu balit. Jdem s kámoškou do Las Vegas na Velikonoce. Ne. Tak ať tam neprohráš košily. Aspoň bych měla štěstí v lásce. No, slušně. Mně se to fajn. Ty taky, užij si to. Tak jo, tak já teda jdu. Tomáš Brouku, udělejte si s kamarádkou sladký Velikonoce. O, díky, Sale. Hlavně nezačínejte oslavovat moc brzo. No, ahoj. Ahoj, ještě Velikonoce. Ahoj, kluci. Tak dávej, dělej. Když se pánáte dobrý. Jido, háje, tohle jsou karty. A jestli na to. Kam jde? Děsnej lupen. Echo, bej. Potřebujeme ještě. No tak vynášej. No dělej, vynášej. Tohle je pitová karta. Tak popojede. Dej mi královnu. Malou královnu, jo. Jo, počkej. To tohle přece nebudeš vynášet. No proč by ne? Zkusíme to. Ano, protože to je blbost. Hele, tak je to tam dobrý. Naprosto s tebou souhlasím, jistě. Je dobrý. Promiňte, prosím. Pánové. Ano, hned jsem u vás. No, jistě, no. Co říkáte na tohle, kluci? Sedí s králem, koukejte. No tak dobrý. Tak tady je SOS, co? A je vymalováno, ne? Není? Co říkáš? No, vidíš to. Jo, Brouku. Jistě, Sale, koukej. A o dvě babky? Tak jedeme o ně. To je to výborný. Jo, prima. Tak jedem, no. Jedem? No, dobrý. Jak to bude? Jak to bude? Jak to bude? Já to vidím. Omluvte mě. Tak já vynáším, jo? S dovolením, příteli. Přejete si něco? Tohle je soukromý majetek, víš, mladý. Tenhle soukromý majetek patří mně. Ano? Jeden váš zaměstnanec, Holt, mi dnes sebral auto. Rád bych ho dostal zpátky. To je malér, pane. Dobře, pane, ať jste kdo jste. Víte, mám jedno pravidlo. Žádný auto nemůže být tomu, kdo neplatí, zabavený bez přímého pokynu. To je skvělé pravidlo. Ale neplatí v případě, když náhodou seberete nesprávný auto. Víte, kolik chlapků jsem přišlo s takovou historkou? Poslyšte. Jestli tu vzniklo nějaké nedorozumění mezi vámi a bankou, musíte to dát do pořádku s nima. Je. Musím to auto vidět. Jestli je to otázka peněz, tak... Ne, dejte to svinco pryč. Vemte ty svý pěkný chlapečky a vypadněte odsud. Ne, vy opravdu nejste moc chytrý, že ne? S tím si nemusíte lamat hlavu. A teď běžte. Koukejte rychle vypadnout. Já chci to zacraný auto! Larry, řekni Ronovi, ať sem přiveze toho bavoráka. Počkej, běž s ním.
Hele, Sale, chtěl jsem ti přivést. Proboha, ne, nedělej to! Bože můj. Ne, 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 Díky. Pojď dál! Nechoď, Marty! Zabijou tě! Pojď dovnitř a zavři ty dveře. Ne! Ne! Poslední šance přežít. Ale já nevím, o čem mluvíte. Ahoj. Proboha. Devět jedna jedna tísňové volání. Hromadná vražda v Salově firmě. Všechny zabili. Můžete mi nadiktovat adresu, prosím? Haló? Haló, jste tam? Vaši adresu, prosím. 1632 Fulton. Zůstaňte, kde jste, posíláme pomoc. Ruce vzhůru a nehejbej se. Dobrý nápad. Kdo jste? Policie, odložte revolver. Jste tu nějak moc rychle? Byli jsme tady vedle, odložte to zbraň. A hezky pomalu. Kdo jste? Danny Holt, pracuju tady. Je čistý. Co se stalo, Danny? Nevím, odskočil jsem si na oběd. Kdo to udělal? To nevím. Čí je ten bavorák venku? Přivez jsem ho od neplatiče. Co v něm bylo? Nic zvláštního, nějaký papíry a malej kufříček. Nic neobvyklýho? Ne. Proč? No tak, Danny, určitě si mě něco našel. Proč na mě pořád míříte? Drž hubu a otoč se! Skonči to rychle, Joe!
Zapomeň na to, obrátili to tu vzhůru nohama. Karlo, kde jsi? Tady Shannon. Už jdu. Zdržela jsem se, vrátila na aerobiku a cestou zpátky jsem uvízla v dopravní zácpě. Jsem tady, Shannon. Byla jsi venku? Ne, jen jsem se sušila vlasy. Ty ještě nejsi připravená? Děláš si legraci? Jasně, že jsem připravená, no, teda skoro. Já jsem právě dobalila. Kdy se pro mě zastavíš? Už jsem na cestě. Tak fajn. Nenecháš mě dlouho čekat, že ne? No, jen se zbalím pár věcí. Tak už sakra hebni kostrou, zatímco mluvíme, jsem už skoro za dveřma. Bože, vylekala jste mě málem k smrti. Kdo jste? Jmenuji se Líza. Jsem tu za paní Johnsonovou. Neřekli vám, že je nemocná? Kde je Molly? Já nevím, ještě nepřišla. Zrovna jsem chystala čaj. Je dost pozdě. Zavolám k ní do školy. Co se děje? Všechny je postříleli. Cože? O čem prosím vás mluvíte? Tonyho, Sala, celou naši partu. Někdo je postřílel. Bylo to loupežný přepadení? Celá kancelář byla zpřeházená, jako by tam něco hledali. Co řekli policajti? Policajti? Ano, zavolal jste přece policii, ne? Jo, zavolal jsem je. Objeli se dva chlapi. Nebyli to Poldové. Kdo to teda byl? To nevím. Vyptávali se na BMW, který jsem dneska ráno přivez. Jako by ze mě chtěli něco vytáhnout. Poručíku, doufám, že bude ještě teplá. Je teplá. Výborná práce. Tak Helen, jsem schopen identifikovat všechny mrtvý, ale chybí seznam zaměstnanců, takže domnívám se, že jde o nespokojenýho zaměstnance, který potřeboval zahladit stopy. Ne, hledali určitě něco víc než seznam zaměstnanců. Vem si tohle. To jejich děvče vypadlo dnes dřív, podle píchaček jich to zůstalo 8, ale my tu máme jen 7 těl. Kdo zůstal naživu? Tenhle ten. Je to Danny Holt. Jste v pořádku? Jo. Musíte mít něco, co chtějí. Víte jistě, že jste něco nevzal omylem? Nevolal někdo ze školy? Ne. Málem bych zapomněla. Vaše přítelkyně volala, že je to skvělá bomboniéra. Moje přítelkyně? No, vy nevíte, komu jste dal bombony? Tak moment. Nebyla to Karla? Ano, znělo to tak. Co to děláte? Myslím, že Karla má potíže. Ah!
Kde je má dcera? Kdo jí má? Weiss. A zřejmě to bude dost zajímavý setkání. Policie! Policie! Zahoď bouchačku! Dělej ti, hajzle! Stoj! Ahoj. Právě jsem získala to jméno, co potřebuješ. Karla Sanchezová? Ano. Policie, můžeme dál? A co chcete? Vyšetřujeme hromadnou vraždu ve firmě, kde pracujete. To je určitě vtip. No, dovolte. Jeden ze salových fórů. Bohužel ne. Našli jsme 7 mrtvých jeho kanceláři. Je to pravda? Ano, můžeme dál. Můj bože, Karlo! Ani hnout! Stoupněte si čelem ke zdi. Ne, nestřílejte, já nebudu křičet. Pořád se dívejte na tu zeď. Kdo jste? Shannon. Shannon McCormicková. Karlina přítelkyně. Ukažte mi nějaký doklad. Hezky pomalu. Co tady děláte? Měla jsem vyzvednout Karlu a odjet s ní na letiště. Správně. Měli jste letět do Miami. Ne, tam ne. Do Vegas. To auto venku je vaše? Proč?
Bože, nechte toho! Já vám neublížím! Sakra! Poslouchejte mě, neublížím vám! Já jsem Karlu nezabil. To ti chlapi na podlaze. Postříleli všechny z naší firmy. Co chcete? Nejdřív se uklidněte. Pojďte sem. Sedněte si a já si zatelefonuju, jo? Voláte policii? To je žvejkačka, jen žvejkačka. Ano. Kdo je tam? To od vás nebylo hezké sebrat mi auto, vážený pane. Pajs. Velikonoční zajíček to není. Kde je má dcera? Sedí tady vedle mě. Chtěl byste s ním mluvit? Dejte mi ji. Tati? Molly, jsi v pořádku, drahoušku? Bojím se, tati. Kdy si pro mě přijedeš? Už brzy, zlatičko. Zrovna o tom mluvíme. Donutili mě jet s nima, tati. Chtěla jsem utéct, kopala jsem je. To není tvoje věc, holčičko. Všechno dáme do pořádku. Nezapomeň, dnes večer máme rande. Molly? Jsem příšerně mlsný zlodějout a chci svoje zajíčky. Dej mi je a dostaneš ji. Neubližujte jí, Vajsi. Mám tu vaši bombonieru u sebe. Setkáme se v 10 večer. Kejnová společnost mezi State a Grand Street. A nezničte mi mé velikonoční zajíčky. Mně na nich velmi záleží. Unesli vaši dceru? Já tomu nerozumím. Kvůli čokoládovým zajíčkům? Kolik je jí let? 10. Nepozvala byste mě k sobě? Do bytu? Potřebuju se někde v klidu všechno promyslet. To nejde, vždyť já ani nevím, kdo vlastně jste. Danny Holt? Pracoval jste s Karlou? Pomůžete mi? Nemyslíte, že byste měl zavolat policii, když vám unesli dceru? Nedůvěřuju policii. A věříte vůbec někomu? Všichni jsou mrtví. Počkejte chvilku. Identifikoval jsem tu mrtvou dívku. Jmenuje se Linda Porterová, zastupovala paní Johnsonovou, která se normálně stará o Holtovu dceru. Co je s tím dítětem? Ze školy odešla v obvyklou dobu, ale od té doby nikdo nevěděl. A ještě jedna věc. Holt už má u nás záznam. Řídil v opilosti, bránil se zatčení, 3x napadl policejního úředníka. Zamíchal se do havárie s partou policajtů a patrně má na svědomí ty naše 3 kluky. Aha. Takže to je vrah policistů. Kde máte telefon? Na stole. Ale komu voláte? Říkal jste, že nikomu nedůvěřujete. Evidence
seznamy vozidel. Jody Bishopovo, prosím. Okamžik. Vy jste učitelka? Ano, ve čtvrtý třídě. Tady Judy. Ahoj, tady Denny. Mám číslo jednoho bavoráka, zjistí mi, komu patří. Teď nemůžu, mám tu fofr. Judy, tohle je tísňový volání. Bude tě to něco stát? Co konkrétně? Prima večeři příští týden ve dvou. Kdykoliv budeš chtít. Alalula, řekni mi to číslo. JT 201-17172. Nešahejte na to. Vás nezajímá, o co v té hře jde? Je to nesmysl. Cože? Tohle číslo není registrovaný. To není možný, obsal jsem to přesně. Říkám ti, že to počítači není. Čerto. Takže ty tabulky jsou kradený. Proč? Co se stalo? To je v pořádku, zavolám ti potom, díky. Shannon, já je potřebuju. To je to, co chtějí. Tak dlouho jsem už nejedla čokoládu. Napadá vás, co to může být? Chápete, že jste v tom až po krk. Teď musíte okamžitě volat policii. Žádný poldy. Mějte rozum. Vaše dcera byla unesena. Musíte zavolat policii. Napřed musím vidět ty zprávy. Na co zprávy? Proč? Čeho se bojíte? Jak mám vědět, že to nebudou chtít svíst na mě? A to je přece nesmysl. Ne, není. Já jedinej jsem to přežil. Nejsou žádný svědkové. Taky jste si to myslela. Denny, já chápu, že jste ve stresu. A že je pro vás těžký jasně uvažovat. Ale myslím, že jste trochu paranoidní. Má žena zahynula při autonehodě. Zabili opilý řidič. To je mi líto. Ten řidič byl policajt. Když přijeli jeho kolegové, pustili ho a zatkli mě. Napsali, že tu nehodu jsem zavinil já. Můj bože, nevím, co na to říct. Tak ti pánové se vydávali za policajty. Ručíku, jsou tady z FBI. Kdože je tady? Co tady k sakru chtějí? Do toho se nemají co plést? Chtěl jsem jen, aby zařídili identifikaci těchto mrtvol. Ručík Garcia? Kdo k čertu jste vy? Já jsem Garciová. Těší mě, madam. Agent Sterling, FBI, je tohle můj partner, agent Hardy. Tohle je soukromý večírek, nerozesílali jsme žádný pozvánky. To nevadí, madam, nepřišli jsme vám kras ostruhy. Bude vám vadit, když se tu letmo porozhledneme? Přijde na to. Na co? Na to, co tu hledáte. To zjistím, až to najdem. Nenašli jste něco, o čem bychom měli vědět? Ne. To jsem si myslel. To je on. Znáte ho? Ano, vypadá povědomě. Dobře, Sterlingu, tak o co tady sakra jde? Vy hoši jste sem jistě nepřišli kvůli kontrole průkazu, že jo? Spolupráce obou směr na ulici, poručíku. Portré, přihraj mi sem tu věc. Víte, co to je? Přece čokoládový zajíček. Ne, myslím tu stříbrnou věc. No, nevím. Ale víte, kdo jsou tihle fešáci? Cizí agenti ve službách blízkovýchodních zájmů. Domnívám se, že ten, kdo je zabil, je taky profesionál. Tak tím si nejsme tak jisti. Podle nás to byl jistý Danny Holt. Slyšeli jste o něm někdy? Pracuje jako repoman. Jako co, prosím? Myslíte tím nejatý vrah? Bere neplatičům auta pro banky. Tak jestli má někoho za sebou. Ano, třeba hraje sám sebe. No, hoši, zdá se, že v tomhle trochu plavete. Jestli jsou v tom zahraniční agenti, měli bychom kontaktovat CIA. Při vší úctě, madam, se na ně vykašlem.
Jsme na domácí půdě, spadá to pod naši kompetenci. A teď ještě poslední zprávy. Čerstvě oddaný pár zahynul záhy po svatebním obřadu při kolizi s opilým řidičem. Po skončení vleklého soudního procesu bylo rozhodnuto tuto historickou budovu odstranit. To se mi snad jenom zdá. Přece nejsem blázen, zabili tam dneska 7 lidí. Jak to, že to nebylo ve zprávách? Tohle musíme zjistit. Co jsi viděl? Celá místnost je uklizená, jako by se nikdy nic nestalo. Tohle nechápu. Proč tu věc máme tutlat? A co vlastně získáme tím, že novináři budou mlčet? Čas, poručíku. Čas na co? Udržet naše přátele ve městě nevyplašit je přílišnou pozorností. Poručíku, kde jsou máme večeři? Tady Karla. My jsem tady touhle dobou nejspíš užívám světa v parádním hotelu. Nechte mi vzkaz. Karlo, kde jsi? Tady Shannon. Zdržela jsem se, byla zjistili jsem na aerobiku a cestu zpátky se uvízal do právní zázvě. Zjistili jsme, že poslední telefonní ústřed. Pravděpodobně s Vajzem. Fajn, víš, co máš dělat. Sleduje nás policejní auto. Zatím jeď pořád rovně, až řeknu dupni na plyn a hnedka zahni. Dobře. Kde mám odbočit? Počkej, řeknu. Dělej teď! Sakra! Zatraceně, kručino! Nemyslíš, že už jsme si vybrali dost štěstí na celou noc dopředu? Proč ještě musíme krást to auto? Já auta nekradu. A tohle si jenom půjčíme. Ráda žvejkáš, co? To je nikotinová, protože jsem přestala kouřit. Bude zázrak, jestli přežiju tuhle noc bez cigarety. Tomáš. Mořský řasy a tofu. Nic jiného tady nemám. Naštěstí nemám hlad. Není to zas tak špatný.
Mně stačí kofein. Mám jen bez kofeinu. Máš smetanu? Sojový mlíko. A melasa. Nebudu se ptát, jestli máš cukr. Musí ti to jít na nervy. Tohle čekání. Musím získat výhodu. To by bylo fajn. Nejhorší je sedět jako kvočna na vejcích a čekat. Halo? Tady Holt. Kejnova společnost se mi nehodí. Sejdeme se někde v okolí. Mezi lidma. Jste tam? Kde jste teď? Kdo je tam? Weiss. To teda ne. Kde je Weiss? Podívám se po něm. To je šílený. Co se stalo? Jako bychom si hráli na šarády. Od rána dneska, kdy kdo předstírá, že někdo jiný. Smůla. Zavěsil, než jsem ho zaměřil. V čem je problém? Měl jsi spoustu času. Koukni, Hardy, tohle přece není tvůj denní chleba. Ten hovor šel přímo do Weissovy ústředny, ale telefonní společnost to přepojila k nám na centrálu. A o tu to přepojili sem. Dá to fušku vysledovat. Ale volal od někud. Tady z okolí. Jak znělo to jméno, co bylo na záznamníku? Shannon. Zjistěte, jestli v téhle čtvrtí bydlí nějaká Shannon. Ta popálenina vypadá strašně. Odkud to máš? Zápasil jsem s chůvou. Nebyla opravdová. Patřila k tamtěm. Vyznala se. Ale popálila se mnohem hůř než já. Díky, Shannon. Takovéhle rány se zanítí, když se pořádně neošetří. Vůbec ti děkuju, že mi pomáhá. Nemáš u sebe fotku Molly? Je moc roztomilá. Právě dneska je 10. Dostaneme ji zpátky. Danny! Dobrý večer, pane. Zase šarád. Ale chci vyšetřit tu zatracenou záležitost a chci vidět, co hledají ty zatracený federálové. Dobře. Vypatrali jsme ho ve dvoře. Utek nám, ale sledovali jsme auto, který ho vezl. Tady je jméno a adresa. Jestli nejste profesionální hráč, pane Holte,
Je to báječná zpráva, nemyslíš si to, Hardy? Báječná zpráva, pane. A ještě lepší je, že jsme se k vám dostali první, budete asi žít déle. A nyní vám nabízím skvělou příležitost. Jakou příležitost? Zachránit životy možná milionům. V těch figurkách byly nukleární spouště. Chtěli je propašovat ze státu na Střední východ. Do které země na Střední východ? Bohužel je to přísně tajné. Nukleární spouště? K bombám? Správně. Teď máte šanci stát se národním hrdinou. S vaší pomocí dokážeme zmrazit hlavní únik zbraní ze státu a zabránit, aby se ty spouště dostaly do rukou Arabů. A co moje dcera? Děláme všechno, aby se k vám v pořádku vrátila. Co mám dělat? Začněme s těmi zajíčky. Dnes ráno jsem zabavil jedno BMW. Ukázalo se, že je to úplně jiný vůz. Tabulky byly ukradené z mýho auta. Pokud tomu rozumím, pane Holte, můžete nám říct, kde ty figurky jsou? Dostávám se k tomu. Našel jsem tu bomboniéru v autě a vzal jsem ji do kanceláře. Přišli tam dva chlapy a vydávali se za poldy. Myslím, že ty zajíce mají oni. Pane Holte, kde jsou ty zajíčci? Viděla jsi nějaký zajíce? Jo, jim jenom ovoce. Slyšel jsem, jak policie zfušovala to vyšetřování dopravní nehody, při které přišla o život vaše žena, proto chápu, že to je pro vás obtížné. Bohužel jste opět v situaci, kdy vás obviní z něčeho, co jste vůbec nespáchal. Kde je ta čokoláda? Tak kde je? Sněd jsem ji. Pánové, zatkněte je. Jakým právem? Zcizení státního majetku, sabotáž federálního vyšetřování. A to jen začátek. Zdržte je co nejdýl. Ano, pane, jdeme. No tak, tady, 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 co je? Pojďte, pojďte ho! Držte ho! No tak, no tak hoši, Sterlingu! Protiprávně zadržujete podezřelého, chceme, abyste nám ho okamžitě vydal, jo? Slyšíte to, pane Holte? Možná byste rád zmínil rozhodnutí. Kde je? Prohledněte ložnici! No, pánové, nechte to! Mládenci! Tohle nespadá do vaší kompetence, tohle je policejní vyšetřování! Slyšíte mě, Sterlingu? Tady nemáte žádnou pravomoc! Slyšíte, Sterlingu? Tady nejste kompetentní osoba! Hej! Holt utíká! Chyťte ho! Běžte! Ano, za ním! Za ním! Za ním! Chyťte Daniho Holta! Co čekáte, sakra? Chyťte ho! A je, dělej! Sterlingu, nemohu uvěřit, že jste ho nechal utéct. Uklidněte se, madam, plnou odpovědnost neseme my. Sterlingu, nemohu uvěřit, že jste ho nechal utéct. Jenom klid, pánové, máme situaci plně pod kontrolou. Co je to za lidi? Představuji vám naše zvláštní agenty, Ala a Martina. No, nazdar. Vítám vás na kolbišti, poručíku.
Kdo je to? To jsem já. Jsi v pořádku? Ano. Nemám moc času. Dal jsem je všechny sem. Zůstaň tady. Ještě pořád potřebuješ výhodu? Myslím, že už ji mám. Kde je Molly? Dej mi to cukroví. Nejdřív chci vidět svou dceru. Nestihla to sem. A kde je? Dej mi ty zajíce. Možná ti dovolíme ji vidět. Veselý Velikonoce. Ani hnout! Ruce vzhůru! Nohy od sebe! Ah!
Jak to můžete nevědět? Proboha ženská, přemýšlejte o tom, no, co dobrý. Vám říkám. Pane bože, uklidníte se, když vám přinesou pizzu. Poručice je zklamaná, že nejste chladnokrevný zabiják, kterého toužila dopadnout. Chtěli zabít mě. Věděli jsme, kde vás najdem. Tamhle, poručíku. To jste byli vy, kdo se vydával v telefonu za Vajsa, že jo? Odtud to víte. Hrozný svinstvo, ten slznej plyn. Za pár minut vám bude dobře. Tak pohyb, pohyb. Jedem. Kde je Molly? Kde je? Jen klid, klid. Odpověz mi! Nedělejte si starosti s tím obyčákem. My se o něj postaráme. Vystoupíme si tady. Představ si, Joe. Co? Udělali to zase. Ale co? Svítí nám kontrolka. Jsme skoro bez benzínu. Je, člověk by řekl, že ti cvoci si zkontrolujou palivo, než vyjedou. Ale ne, FBI ne. Hele, Joe, otevři mi nádrž. Seber mu bouchačku, dělej, dělej! Jsem svědek přestřelky. Dva muži byli zastřeleni. Sakra. Smím si zatelefonovat? Haló? Proběhlo to podle plánu. Že vám to trvalo? Kolik toho ví FBI? Pořád si myslí, že jsme jejich agenti. Jo, pane, co máme dělat s tou holkou, co unesl Vice? Nedělejte nic, tohle je neschválená operace. Napnuli jsme všechny páky, abychom vás do toho dostali. Neposerte to! Thank you.
Srdečně děkuji, pánu. Lizo, vyprovoď pány ven. Vládní výtisk. Zajímalo by mě, kde to sebral. Tvůj tatínek se výborně vyzná v čokoládě. Ale je to blázen. Nezdá se, že by ho zajímalo, jestli žiješ nebo ne. Au! To je ono. Moc chytrý nápad vyměnit tu bomboniéru. Pochutnal jste si? Poslouchejte, hajzle. Přesně za hodinu odjíždím, abych stihnul letadlo. Jestli do té doby nebudeš na parkovišti v Bishop Street 211, můžeš objednat pohřeb pro svou dceru. Co říkal? Podívej se na to. Hotel Berlin a restaurace? Vidíš tu adresu? Je blízko toho, co mi nadiktoval Weiss. Nerozumím. V tom BMW byla fůra těchto parkovacích lístků. Takže je v té restauraci? Ale vždyť nevíš, jak vypadá. To nevadí. Nemůžu se s ním sejít tam, kde chce on. Minule mě to málem stálo krk. Nemůžu mu dát tohle. Co kdyby je někdo použil? Danny, už nemáš na vybranou. Nezbláznil ses? Tyhle spouště Molly nezachrání. Jen pro jistotu. Přejete si? Ano, má tady na mě čekat pan Weiss. Říkal, že tady má rezervaci. Podíváme se. Ano, okamžíček, prosím. Je milý to, slečno, ale víte, on říká, že to musí být omyl, vůbec vás nezná. Nemáte cigaretu? Bohužel ne, ale v salonku je automat. Děkuju. Já to vyřídím. Go!
Polož tu zbraň na zem. Tak, miláčku, jsem tady. Není ti nic? Zjistí, jestli má ty spouště. Tati! Tedi! Pojď, kabelku. Je čistá. Ty hajzle. Co se stalo? Jsi slepá? Podívej, co udělal. Teď už jsou k ničemu. Zničil ty spouště. Zatracený parchant. Na tohle není čas. Sim je všechny. Jedem. Ne. Tati! Proboha, oni ho zabili. Sakra. Nechte jí, proboha, vždyť je to ještě dítě. Promiňte. Zavři oči, miláčku. Do prdele. Střílíš slepej mapy, Tomče. Zůstaňte tu. Co se sakra děje? Pojď ven. Máš smůlu. Zahodil jsi velkou šanci. Jen svůj život. Stojte!
Jen klid, holte, jsme na tvojí straně. Vy, grázlové. To je omyl, jsme z tajné služby. Cože? CIA? Chytrej. Jsi vždycky tak chytrej, nebo jenom dneska? Celou dobu jste věděli, co vás chystá. Jsem lidí a neunes mi dceru. Je mrtvý, Joe. Víš, jak dlouho jsme připravovali tuhle akci? Chtěli jste, aby dostal ty spouště? Řekněme, že... It would have been in everyone's best interest if some of our Arab friends were as well equipped as their Arab neighbors. Jesus, why didn't you just give it to them? Goddamn Congress always has their hands tied. Let's get out of here. That's it? You don't even stick around to pick up the pieces? Can't. We're out of our jurisdiction. You see, you never saw us, and we're not really here right now. Počkejte moment. Když tu ve skutečnosti nejste, nemůže se vám nic stát. Tati! Ah!